No ale jak oslavy budou vypadat ve Zlíně, tak to už teď ví Luboš Dostál. Dobré ráno ze Zlínského kolektivního domu z výstavního prostoru, který aktuálně zaplnili dobové fotografie ze sametové revoluce ve Zlíně. Tenkrát vlastně ještě v Gottwaldově. Mým prvním hostem je pan Tomáš Pasterný, hlavní organizátor festivalu Svobody ve Zlíně. Dobrý den. Dobré ráno. Jaké klíčové momenty jsou na zde vystavených snímcích zachyceny? Tak především jsou tady demonstrace, které zde v listopadu ve Zlíně zaplnily náměstí Míru. Taky ta klíčová z generální stávky 27. listopadu, ale ta výstava zachycuje i návštěvu Tomáše Bati, nebo také v 90. roce potom znovu odhalení sochy Tomáše Garrigua Masaryka. Když se rozhledneme po tom prostoru, tak oni tady nejsou jenom fotografie, jsou tady taky plakáty, dokonce i projekce. O co jde? Tak jedná se o dobové plakáty, kterými byl polepen Zlín. Některé jsou i ručně dotvářené nebo dělané, některé už potom tisknuté občanským fórem, takže my jsme tady vlastně ty dobové plakáty umístili tady na ty hranoly. A co se týče toho videozáznamu, ten zde běží ve Smyčce. Je to asi hodinu a půl záznam Milana Štejdíře z rozhovorů s tehdejšími Zlíňáky v tom 89. roce, co si myslí, a zároveň taky záznam z těch demonstrací, které můžete vidět třeba zrovna teď. Z jakých zdrojů ty archivní fotografie pocházejí? Jednak je tam velký archiv Muzea jihovýchodní Moravy ve Zlíně a potom další fotografie poskytl státní okresní archiv Zlín. Tato výstava v kolektivním domě, nazvaná listopad 1989, potrvá do konce tohoto listopadu. Je, jak už jsme řekli, součástí programu Festivalu svobody. Co se v souvislosti s výročím tzv. Sametové revoluce bude ve Zlíně dít dnes? Dnešní den začne v 10 hodin u radnice městem pořádaným pietním shromážděním. Následovat bude potom rozsvěcení památníku Tomáše Bati v barvách trikolory přesně v 17.11, kdy zároveň také zazní modlitba pro Martu, kterým se propojují ty města, kde se všude pořádá Festival svobody přesně v tom čase v 17.11. A v 17.20 hned vlastně pod památníkem u lavičky Václava Havla započne shromáždění organizované Živým Zlínem a Zlínskou křižovatkou, které právě je pořádané ke dnu boje za svobodu a demokracii. Potom se přesuneme vlastně zpět sem do kolektivního domu, kde od 18 hodin bude projekce dokumentu, který vlastně mapuje celý ten vývoj těch listopadových událostí a zároveň také jsou tam rozhovory s těmi tehdejšími aktéry. A od 19 hodin potom bude koncert v Zelenáčově šopě kapely Avarom. Já vám děkuji za rozhovor a za pozvání. Také děkuji. Nashledanou. To byl pan Tomáš Pasterný, hlavní organizátor programu Festivalu svobody ve Zlíně. No a já teď kolem těch zmíněných archivních fotografií přicházím ke svému dalšímu hostovi. A tím je herec Zlínského městského divadla, pan Rostislav Marek. Ale co je podstatné, je to pamětník a je to hlavně aktér, přímý aktér těch listopadových událostí roku 1989. Dobrý den i vám, pane Marku. Dobrý den. Jaké vzpomínky, jaké nejsilnější vzpomínky máte na období listopadu a období krátce poté, v roce 89, tehdejším ještě Gottwaldově? Tak jenom ty kladné a příjemné, optimistické, protože to byly opravdu nejhezčí okamžiky mého života. Když si uvědomím, které konkrétní to byly dny, tak tehdy, kdy jsme mohli komunistického ředitele jako stávkový výbor občanského fóra konečně překvapit tím, že máme na to, abychom vládli celému divadlu a díky tomu jsme mohli také vládnout veřejnosti, a to s velkou pokorou a úctou. A poté, když jsme mohli 27. listopadu jít na generální stávku, tak to byl pro mě nejsilnější moment. A ještě do třetice, když právě tady se dívám na pana Tomáše Baťu, tak to byl ten moment, kdy přijel do Zlína a my jsme zjistili, že pořád Baťa se stává symbolem svobody a že je vlastně trvale zakořeněn tady ve městě. Měl jste tenkrát v těch prvních dnech revolučního kvasu, měl jste strach? Víte, že ani ne, ačkoliv jsme viděli autobusy plné milicí, se samopaly, tak tehdy asi ta mladičská odvážnost a taková ta aktivita přebyla ten strach.
Poslední otázka. Mluvili jsme o Festivalu svobody. Budete dnes slavit, budete se účastnit některých těch setkání dnešních? Já se pravidelně zúčastňuji těchto oslav. Půjdu k lavičce Václava Havla. Tam zazpomínám s přáteli na jeho odkaz a budu rád, když nás tam bude daleko víc demokratů než těch dezolátů. Díky za vzpomínku a díky za pozvání. To byl pan Rostislav Marek, herec Městského divadla ve Zlíně.